Vítejte u nového vlogísku, který si tentokrát vezmeme pěkně od rána, což asi teda začneme vstáváním. Logicky. A já hnedka po probuzení začínám rychlou modlitbou a potom hnedka ustalu postel, abych samozřejmě hnedka začala z rána správně. Mimochodem tohoto video mělo původně úplně jiný téma, proto začíná takhle. V průběhu dne jsem zjistila, že jsem z toho spíš udělala vlog, takže to tu máte jako vlog. A pro mě osobně je velice zásadní jít hnedka z rána takhle pěkně cvičit, protože pak hrozí docela velký riziko, že po zbytek dne už se tam nedokopu. Tak teda, když vypadám už relativně jako člověk, tak oficiálně vítejte u nového videa a já teda za chvíli jdu cvičit a vždycky předtím, teda takhle, když o víkendu chodím ráno, tak si vždycky předtím dávám ke svačině datle a arašidový máslo. A z kořice a sůl a to je ta nejlepší kombinace, takže jestli to někdo chcete zkusit, tak to rozhodně zkuste, protože to fakt stojí za to. Tak já jsem zpátky a je čas na post-workoutovou sváču, což jestli jste viděli nějaký mé předchozí videa, tak víte, že je to většinou kreatin s kokosovou vodou a prostě protein a banán. A tady přichází ta změna, já jsem totiž přestala používat kreatin, protože jsem si všimla, že jako kdybych měla horší zažívání s ním, i jenom s těma 3 gramama, nebo kolik jsem si dávala, tak jsem ho přestala používat a vysledovala jsem, že od té doby mám lepší pleť, takže na to možná něco bude. Takže jenom protein a banán. Protein používám tenhle. Dřív jsem měla pistáci a teď mám karamel a vůbec to nechutná karamelově, přijde mi, že to chutná úplně stejně jako ta pistácie. Přijde mi, že všechny ty proteiny chutnají úplně stejně, takže možná zanedlouho budu hledat zase novou příchuť proteinu. A klasický banán. Kdyby se vám líbil můj krásný, překrásný růžový shaker, tak předchozí video je tutoriál, jak si ho vyrobit. Jsem zase zapomněla přemýšlet, tak ještě glutamin si dávám. Takže video se nepovedlo, ale nevadí. A já teď, jak jsem takový té svojí holčičí fázi, kdy mám ráda všechno třpitkovatý, kamínkovatý, růžový a prostě hrozně holčičí. Vlastně ty své videa bych chtěla směřovat tím směrem, že budu točit takovej ten jakoby holčičí svět. Ale momentálně to tady mám tak, že se mi to hrozně dobře točí na Instagram a na TikTok, který mám plný jenom takových těch třpičivých věcí, co tady fakt doma najdu. A na Instagram i jakoby prostě fotky. Jelikož teď nemám nic v zásobě, tak jsem si naplánovala, že něco málo vytvořím dneska. Takže se vlastně můžete podívat se mnou, jak to vypadá, když je to v procesu vytváření. A já momentálně mám své přírodní nechty, jak je vidět, protože jsou pěkně špinavý. A tak jsem si objednala tyhle, aby to na těch videích vypadalo hezky, že to člověk si dá jenom na pár, jako na chvíli a pak to strhne. Tak si jedu nalepit, protože mě napadlo, že prostě natočím, že tady mám ty třpitky, takže prostě nasypu do vody a ono se to bude hezky třpitit. Tak, jestli vás to zajímá, tak se koukněte na Instagram, možná to tam už bude, anebo to sem rovnou i šoupnu, což je asi docela chytrý to sem rovnou šoupnout, že jo? Tak jo, já jsem docela šokovaná, protože to vypadá dobře. Jako samozřejmě, naživo jsou docela ošklivý. Zblízka je vidět, že je to nalepený a vypadá to prostě retardovaně, jo? Ale když se na to podíváte fakt takhle, tak to vypadá dobře. Au. To jsou drápy. Čekám, kdy mi upadne. Mám jenom jednu ruku. Tu druhou nemám. Ale dobrý inspo. A jelikož jsem se probudila s exémem na krku, tady, tak je dost možný, že budu zase muset začít chodit na nechty. Takže inspirace. Samozřejmě nějaký prstenstvo, třpitky a to je vibe. Ještě jsem se snažila udělat nějaký fotky v tomhle hrozně cute pyžamu, ale je to dost divný. Ale to pyžamo je super. Já mám teda normálně triko, jo. Ale to je cute. A s těma nechtama. Oh my. Whatever. Aha. O tom tady mluvím. Au. A s tím drinkem? To jak z moderní popelky. Jo, ještě tady mám tyhle boty. Teď jsem si dělala oběd a všimla jsem si, že jedna těstovina je jiná.
Třeba to bylo jako, že když v tom balíčku najdete jednu divnou špagetu, tak něco vyhrajete, tak kde je moje výhra? Našla jsem ji. A tohle je můj nekreativní oběd, protože jsem tím focením, natáčením a prostě tou kreativní chvilkou strávila hroznou spoustu času, tak jsem si jenom dala maso na pánev, to je na zítra, a těstoviny. No a sezam samozřejmě, protože bez něj není žádný jídlo hezký a vypadá to jako břečka, ale tak mám hlad. Jsem nakrmila rybičky, aby taky nehladověly. A protože jsem na to ráno zapomněla, tak můj oběd. Tak já jsem v autě, kdyby náhodou někdo nepoznal, že jsem v autě. A já jedu nakoupit do Teska. Ne, že bych včera nebyla nakoupit v Albertu a potřebuji víceméně do Lidlu, ale rozhodla jsem se, že v Tesku mají víc zajímavých věcí, tak se podívám, co mají tam. A hlavně se Zuzkou jsme minulý týden schánili takovou pomazánku, která je prý hrozně virální teďkom a nikde ji nemají. Tak já jsem slyšela, že ji mají v Tesku a tak jsem se prostě rozhodla, že zajdu do Teska a doufám, že ji budou mít, i když Zuzka asi nebude mít radost. Pokud to má jako já, tak to sežere najednou a no, tak snad to mít nebudou, ale snad to mít budou. Chápeme, tak já jedu. Tak jsem si koupila aspoň maliny, co mělo být za 35 korun a byly zapade. Klasika. Tak jsem se právě vrhla na třízení svých šperků a udělala jsem si čaj, protože vážně, co je to počasí venku. Každopádně tohle je teda sbírka mých zlatých věcí. Moc jich není, protože jsem spíš nastříbila. Tady to mám takový ostatní, tohle jsou vločky a to nalevo jsou takový hezky, to není vidět. Hezky, ono se to hezky třpití. Nevím, proč jsem to v životě neměla na sobě. Vločky se taky hezky třpití. Tady mám sponky, svoje jediný hezký sponky. A tohle to všechno je moje sbírka stříbrných věcí. Tohle mám od Zuzky teďko. To je krásný. Děkuju, Zuzi. Z Budapešti, kdybyste nevěděli. Každopádně, když se na to podíváte, tak všechno tohleto mám třeba už 6-7 let a je to víceméně všechno z AliExpressu nebo nějak takhle. A všechno je to v dobrém stavu. A tunu těch věcí jsem teda zapomněla, že vůbec mám. Takže to všechno si natřídím zpátky. Já jsem si to všechno chtěla dát takhle do šuplíku, kde mám kosmetiku. Tady mám kraviny. A tady mám ještě pokleničku s dedlinou. Ale nějak se mi to nechce protřídit. A mě mám v plánu úplně přidělat celý pokoj, takže to asi ani nemá smysl. A tohle si teda nechávám, ale tohle jsou věci, které jsem vyřadila. Sice jsou pěkný, taky v dobrém stavu, ale tohle to úplně neunosím. Tohle je mimochodem moje šperkovnička skromná. Můžeme udělat petici za to, aby se vrátilo Forever 21, tam byly tak hrozně dobré věci. A taky si myslím, že tohle to celý potřebuje pokamínkovat. Přesně takhle pokamínkovat. Ještě jsem našla tohle. Zřejmě jsem teda očividně po celém baráku. O tomhle mluvím. Jsem se odlíčila, není to vidět, protože je to tmavý jako prase, ale to nevadí. Tady jde o to, že jdu ven a my jsme si stáhli, se Zuzkou jsme si stáhli v práci Pokémony a můžete mi někdo říct, kde jako seženu Pokéboly, protože já nemám, mám tam 0 a nemůžu chytat, ale to nevadí. A já jsem koukala, že tady je... Kde to je? Můžete chodit nějakou cestou, prostě, že už je to daný ta cesta a já jsem to ještě neskusila, tak to jdu zkusit. Takže jdu chytat ten Pokébony. Každopádně outfit v topu. A tak realita je taková, že třeba takhle vypadají moje boty. Tady je díra. Real life, no. Asi si musím koupit nový. Tak, já už jsem doma a Pokémony jsem po cestě smazala, protože jak jsem se snažila jít tou cestou, tak mi to nějak nešlo, prostě já nevím. A pak jsem zjistila, že jsem hrozně naštvaná, že když jdu ven, tak koukám na telefonu, tak jsem to smazala. A je mi líp. Každopádně pak jsem uklízela a teď mě teda čeká stříhat to video, už jsem se do toho teda pustila a ještě mě čeká tady projít v telefonu ty videa z dneška, to co vzniklo. Tak uvidíme, co z toho bude. Vidíte, jak tam je vidět to Face ID? LOL. To je krutý. Tady nahoře. Zajímavý. No každopádně je už hodně hodin a já bych chtěla dělat to video. Takže pak už jenom si půjdu číst Bibli. Už jsem skoro na konci. Docela jako jsem s tím pohnula. Já jsem teda takhle. Já jsem začínala Bibli číst přesně od tohohle, od Jana.
A pak jsem to dokončila a začala jsem to číst úplně od znova, od starého zákona. A musím uznat, že jak to teď čtu po druhý, tak to má úplně jiný rozměr, než když to vlastně na mě skočilo úplně jakoby z ničeho. A upřímně už jenom tohleto, co jsem začala číst někdy v dubnu, nebo kdy to bylo, tak mi totálně změnilo život. A nečekala jsem to, jo? Já jsem si to četla jenom tak jako ze zvědavosti a pak už to jelo. Já nevím, kam na to kameru všude umělý světlo, to je hrozný. Potom musím přežít to, že mám kapucu, protože jak tady na mě dopadá to světlo a já mám blondětý vlasy, tak to vypadá, že nemám žádný vlasy. A já to nebudu natahovat, takže každopádně děkuji za slídnutí a opatrujte se, protože jestli sledujete, co se děje ve světě, tak mě je z toho dost špatně a nemám z toho dobrý pocit. Takže tak a taky samozřejmě nevěřte všemu, co slyšíte, mějte vlastní hlavu. No, takže každopádně já děkuji za slídnutí a snad se uvidíme u dalšího videa. Čus!